a páni, Jan Kraus. Děkuji uctivě, dobrý večer. Děkuji, dámy a pánové. I když tohle má být především zábavný večírek a uděláme pro to maximum, dovolte mi, abych v téhle zvláštní chvíli si neodpustil přece jenom zmínit situaci na Ukrajině a přinejmenších vás poprosil, vás, kteří si to můžete dovolit, jestli byste jim nechtěli přispět, jako jsem to trošku udělal i já. Konto najdete na adrese www.ukrajinci.cz. Potřebují tam každou korunu, víte, že situace je tam poměrně strašná. Druhá věc je, že tu Ukrajinu nelze přehlídnout, ale kromě té Ukrajiny samozřejmě sleduju ještě olympijské hry a sleduju je s určitou radostí, protože si myslím, že se nám daří. Teda kromě hokeje, to nevyšlo. Ale trošku mě popuzuje hned druhý den titulky vyměnit trenéra a co Hadamčíka nechce odejít a to. Já nejsem agent pana Hadamčíka, já za něj nepléduju, já tomu nerozumím, ale po jedné prohře, teda, která samozřejmě je důležitá, hned něco dělat s trenérem, jako že by přišel jiný trenér a přivedl jiný hokejisty? Jinou sadu, že máme? Nemáme. Máme tuhle sadu dost dlouho právě, takže... A to jsou výteční hráči. Vynikající legendy, jak se říká. No a nemůžeme tady mít hokejisty na 20 let. Musíme mít nový, mladý. A jestli je nemáme, tak je to jenom naše chyba. Pak mě ohromně baví, jak se nám daří na tom prkně. Já jsem se teda musel naučit vůbec to pochopit, protože oni, když to komentují a říkají ty skoky, co udělali, já vůbec nevím, o co jde. Ale tím, že to člověk vidí, tak to může obdivovat. Fascinuje mě ta Samková, která jezdí tak rychle, že nikdy není v záběru. Trošku mě to vadí, tak ať mají dvě kamery, jednu na Samkovou a druhou. Oni furt ukazují ty vzadu, ale já se chci radovat, že jsme konečně jednou takhle vpředu a oni furt tyhle druhé, třetí, čtvrtá. No a pak se ukazuje, že královskou disciplínou pro nás je biatlon. Všimněte si, že to jde mužům i ženám. A když se nad tím zamyslíte, je to běh a střelba. Není to našima partnerskýma vztahama?